Mačko, prosím tě. Přestaň. Běž. Dobré. Babej. Na piču kvůli toho filtru. Není pořádně vyčištěný a ani naimpregnovaný. Ale ještě tady tak trošku můžeme dát. No však musíme. Opatrně jo, ale Roman, pičo. No to vidím to jo. Jezdí tam přes tu trávu, pičakuj. Zapraš tu kolem mě. Roman. To je s tím a zapraš tu kolem mě. Normálně, vole, ne pičo, tak je řádění. Roman. Takhle. Dějte. Potom kraj. Takhle, Roman.
dali taky tahu tomu řízení, vole, když tam pičo ta pičovina udělá. Na zpatečku, jak kvůli tomu dali. Je tomu. Oni už tam nebude moc vidět.